Prosím? Jasně. Jak jsem se dneska měl? No, tuhle přednášku jsem dodělal ve 2 ráno. A pak ještě v práci přes polední pauzu. I tak jsem toho měl plný brejle. Tak doufám, že to bude stát za to. Aspoň trochu. Jo. Tak, 57, 58, 51, 05. Výborně, můžeme začít. Tak. Takže já vás tady vítám. Netušil jsem, kolik lidí přijde, netušil jsem, kolik známých tady bude, kolik procent bronies tady bude. Jenom se zeptám, je tady někdo, kdo není brony? O tom to víme všichni, takže... Takže dobré, výborně, to mnoho věcí ulehčuje. Takže dneska bych tady rád prezentoval jedno téma, o kterém už jste mě určitě slyšeli mluvit, a sice život HSP, neboli Highly Sensitive Person, na příkladech ze seriálu, na který všichni koukáme a který poskytuje dostatečné množství příkladů a ukázek toho, jak to chování vypadá v různých situacích a s různýma typama lidí. Tak, a tady se to překlikává později, no to si budu se zvyknout. Dobrý, tak jenom anotace. Kdo čet program? Nikdo. Dobře, iluzon. Tak, jo, ano. A nebo zahodím, jasně. Dobrý, tak tohle je oficiální anotace. Víceméně řekneme si všechno, co stihneme, protože to téma je neskutečně obsáhlý. Tak, zaprvé, proč tahle přednáška? Protože o HSP se skoro nemluví, málo kde se o tom dočtete, málo kdo vám to řekne. Většinou se to, tenhle ten povahovej rys, budeme to tak nazývat v téhle přednášce, zaměňuje za spoustu jiných věcí, a sice hlavně za ty důsledky, které jsou vidět navenek. Nicméně celá ta hypotéza ohledně HSP staví na jednoduchých předpokladech, které mají poměrně široký dopad. Jaký jsou to předpoklady, to si za chviličku řekneme. A jedním z důvodů, proč tahle přednáška taky, je i to, že když se snažíte ty životní situace řešit, nebo je vidíte, jak je někdo řeší, tak se to dost často nepovede, protože ty lidi se zaměřují většinou jenom na důsledky, nikoliv na ty skutečné příčiny, které k těm důsledkům vedou. A to potom vede ke spoustě zajímavých a mnohdy nehezkých situací. Dá se to snadno popsat na příkladech z My Little Pony, ale taky samozřejmě na spoustě dalších. Typická ukázka jsou Star Wars. Nikdo ze Star Warsáků tady není, tak k tomu nebudu zatím říkat nic víc, nebudu to spoilovat. Myslím, že v průběhu přednášky na to přijdete. Tak, jedna důležitá věc na začátek. Tady to všichni víte, ale jenom tak jako pro sichr. Nejsem ani psychiatr, ani psycholog. Tahle přednáška nemá nahrazovat žádnou odbornou pomoc, takže pokud jste v nějakým extra srabu a už jako se nezvednete ze země, tak se prosím jako neodvolávejte na mě, že jsem tady něco řekl. To téma je obsáhlý, nedá se za tu hodinu probrat, jako mohli bychom tady sedět do rána, stejně bychom neprobrali všechno. Nejedná se o žádný univerzální a neměnný pravdy. Jo, to, co jsem ochoten poskytnout, je prostě pohled na věc, důsledky, to, co jsem se kde dočet, to, co jsem si zjistil z výzkumu a tak dále. Když se tím budete řídit, velmi pravděpodobně si ve spoustě situacích ulehčíte život, protože, jak se za chvíli dozvíme, tak dřív či později se s tím setká každý. Tak. Ano, HSP není výmluva ani důvod pro negativní nálepku. To znamená, že pokud tenhle ten povahový rys máte, tak jako nemůžete se vymlouvat. Já jsem HSP, tohle dělat nemůžu. Jo? Tak to nefunguje. Musíte se tomu nějakým způsobem přizpůsobit, nebo se do těch situací nedostávat, nebo nedej bože prostě s těma lidma nekomunikovat a tak dále. Dá se to. Není to jednoduchý, ale dá se to. A je dobrý nezapomínat, že oboustranná ohleduplnost v jednání je základem nejen u HSP, ale i u všech jako typů lidí. Takže když vám někdo řekne, že byste se k sobě měli chovat slušně, tak to samozřejmě platí obecně a ulehčuje to spoustu životních situací, sami to víte. Tak a nakonec taková hezká věta, že každý si musí najít vlastní cestu, protože každý je unikátní. To, co já tady ukážu,
to budou obecné věci, ale samozřejmě každý člověk je jiný, každý se, nechci říct, vyvíjel trochu jinak, ale v podstatě jo, každý má trošku jiný život, trošku jiný zkušenosti, jiný prostředí a tak dále. K tomu se taky dostaneme. Tak. A o čem že to bude? Já koukám, tam mi to nějak přeteklo, nevadí. Takže informace, které mám, fakta, které vyplývají z těch výzkumů a které jsem si nastudoval, srovnání, jak to vypadá, když o tomhle povahovém rysu u sebe víte a když o něm nevíte, ten rozdíl je propastnej. A můžu nabídnout zkušenosti, jak se to projevuje, jaký jsou, řekněme, vzory chování, jaký jsou, řekněme, potenciální konfliktní situace s určitýma typama lidí. A hlavně chci poukázat na takový hodně málo známý fenomén, protože jo, všude se píše o Aspergerovi, že jo, Bronis jsou často označováni jako autisti a tak dále, že jo, jeden se tamhle směje. Ne, většina z vás se koukala špatným směrem, je to dobrý. Ale k tomu jako ke srovnání autismu, respektive poruch autistického spektra a HSP se taky dostaneme, to je to poměrně zajímavý téma. No a asi ten největší důvod, který k tomu mám, že kdybych tyhle ty informace, které tady dneska chci předat, měl přibližně před 20 lety, tak jsem někde úplně jiný a ušetřil jsem si strašný kvanta starostí, strašný kvanta problémů. Takže doufám, že vám to k něčemu bude a že až se dostanete do věku, kde jsem já, tak už nebudete řešit to, co řeším dneska já, ale budete řešit úplně jiné věci. Tak, úplně od začátku. Co to znamená HSP? Highly Sensitive Person z angličtiny. Nepovedlo se mi najít neutrální vhodný český ekvivalent. Jo, už máme proto zabarvený slova. Je to k přečtení? I v zadních řadách? Já koukám, že se někteří trošku kroutí. Takže ty lidi jsou nazývaní jako citliví nebo přecitlivělí, ale už cítíte, že v tom je nějaká konotace. Není to jenom vyjádření toho samotného rysu, ale je v tom i něco víc. Někdy se proto používají slova, které mají primárně jiný význam, to znamená nadaný, talentovaný, v angličtině gifted. A asi nejblíž, co se tomu blíží, je osoba s vysokou citlivostí. A co se hodí říct hned na začátek, jedná se o vysokou smyslovou citlivost. To znamená, nejedná se primárně o citovou citlivost, ale o smyslovou. To znamená, mají třeba daleko větší vliv hlasitý zvuky, ostrý světlo a takovýhle věci. Prostě ta intenzita toho, co ti lidi vnímají, je zvýšená o hodně oproti průměru. A týká se to ve velkým i nakládání se získanými informacemi, protože ta vysoká smyslová citlivost znamená, že všechny smysly, které máte, vám dávají daleko víc informací. Jo, komprimovaný datový tok. Jede to a musíte to rychle přebírat, rychle analyzovat, rychle z toho činit závěry. Takže má to i spoustu dalších důsledků, ke kterým se hnedka dostaneme. Ale tohle to jsou dva základní předpoklady, na kterých celá ta hypotéza staví. Je dobrý je mít na paměti. Tak, něco trošku z historie. První se tím zabýval Carl Jung, který to nazýval vrozenou citlivostí. Potom, ano, Craig Houre. Co tam bylo napsáno? Česky. Neuráží mě, když mě všichni lidé nazývají citlivým. Hluboce cítit a vnímat je moje superschopnost. Jsem empatický drsňák. Možná by někdo našel lepší překlad, pokud teďka jako někdo máte, já to teďka z hlavy takhle jako nepřeložím. Už taky potom se mě v práci mi moc jako neslouží mozkový buňky. Taky se k tomu dostaneme. Tak, co se týče historie, Carl Jung, to jsem říkal, v 90. letech se to hodně spopularizovalo díky téhle té dámě. Eleni Aron se svým manželem Arturem Aronem tak provedli rozsáhlý výzkum,
Zavedli termín Sensory Processing Sensitivity, což je termín, který se pro smyslovou citlivost užívá ve vědě, v psychologii konkrétně. A od té doby vlastně na tuhle práci navazuje spousta dalších lidí. Jsou z toho poměrně zajímavý výzkumy, ale to je mimo rámec téhle přednášky. Něco málo si z toho řekneme, ale jak říkám, mohli bychom tady být do rána. Tak, trocha statistiky. HSP v lidské populaci 15-20%. Když vezmete reprezentativní vzorek samozřejmě. Dovolím si tvrdit, že mezi fanouškama, geekama, nerdama je to procento ještě o něco vyšší, protože přece jenom nejsme úplně průměrní lidi, takže jako pětina možná víc vás tady tímhle s tím, řekněme, nechci říkat ani postižená, ale prostě má tenhle ten povahovej rys, ať už si to uvědomujete nebo ne, ať už je to v míře malý nebo větší. 30% HSP jsou extroverti, zbytek jsou introverti, což jako vysvětluje i spoustu dalších věcí, například to, proč je HSP za introverzi poměrně často zaměňováno. Dlouhodobá a krátká zkušenost se smyslovou citlivostí. To souvisí s tím, že ať už jste HSP nebo ne, tak zkušenosti s extrémníma situacema a s extrémníma emocema má víceméně každý, protože každý se v jistý životní situaci ocitne v nějaký situaci, která s ním poměrně dost zamáve. Jako úmrtí, odchod z domova, odchod životního partnera, nehoda, cokoliv. Jo, takže to, co se stává každému jenom občas, se HSP stává poměrně často. To je takový to, že když se to snažím někomu popsat a řeknu mu, no jako představ si, že by prostě každý druhý den si šel na pohřeb nějakému příbuznému. No, těžko si to představíte, jo. Nebo prostě byste čelili nějakým prostě rozhodnutím, který nejsou vůbec jednoduchý a musíte se s nima vypořádat. No, pár základních údajů. Jedná se o fyziologickou příčinu. To znamená, máte tak nastavenou nervovou soustavu. Prostě je citlivější. Zpracovává víc informací, protože smysly dodávají víc informací. Jestli je to dědičný, to se ještě, pokud si dobře vzpomínám, tak to ještě nebylo potvrzený, byť ta korelace je dost vysoká, co se týče rodičů a potomků. A samozřejmě obrovský vliv prostředí a zkušeností. Z hlediska potom hlavně efektů, jak se to projevuje. A dá se to jednoduše popsat, jako že prostě existují citlivější měřící přístroje a citlivější zpracovávající algoritmy. No, když použiju to přirovnání k počítačům. Jak už jsem říkal, HSP je často podle důsledku zaměňován za jiné nebo dílčí jevy, typicky stydlivost, plachost, introverzi anebo za jakoukoliv poruchu autistického spektra. Protože většina těchhle z těch jevů má podobný nebo stejný důsledky nebo dílčí. Takže jako zjednodušíme si to, prostě nahážem do jedné krabice. Který charakter tuhle tu vlastnost reprezentuje v My Little Pony, asi nemusím připomínat. Máme ho tady, máme ho tam. Prosím, ano? Ano, fakt Fluttershy. To jsem trošku... Můžeš to trošku objasnit, Krajhoure? Já jsem to nevěděl. Aha, dobře. Ano, k tomuhle jevu se taky dostaneme. Tady máte názornou ukázku, jak to funguje v praxi, ty nedorozumění. Jo? Je to pak jako super, když se to zpětně rozebírá. Samozřejmě krom Fluttershy existují ještě dva ne-background charaktery v My Little Pony, který se tam objevují nejenom v epizodních rolích, který vykazují spoustu známek a dovolím si tvrdit, že jsou taky v základu HSP, akorát se to u nich projevuje jiným způsobem, zcela jiným způsobem. Zkuste si tipnout. Neepizodní role. Coco Pomel se tam objevila dvakrát. To je epizodní role. Ano, velmi správně, Luna. A ještě jeden charakter. Jestli nevíte, tak si ho v průběhu ukážeme, nebojte, bude tam jedna moc pěkná ukázka. Tak,
Zajímavé je zmínit, že existují na tenhle fenomén odlišné pohledy u různých kultur. U euroamerické civilizace se tenhle ten rys příliš necení, ale když odjedete třeba do Asie, do Japonska nebo k nějakým přírodním národům, tak si tohle z toho poměrně dost cenějí. Za zmínku určitě stojí i rozdíl mezi muži a ženami. Mužemi, ženami. Jsem příliš unaven, omlouvám se všem za prznění gramatiky. Ahoj, Honz Dire. Tím chci jenom ukázat, že pokud se podíváte na naší konkrétně kulturu evropskou a severoamerickou, tak pokud máte ženu, která je citlivá, tak se to u ní tak nějak jakože předpokládá. Když se tenhle nerys vyskytne u příslušníka mužského pohlaví, no ano, přesně tak. Takže prostě to dostávají v plný palbě celý život odmala. Jo. Respektive dostávají to v plný palbě odmala ty, kteří to nedovedou zvládat. A jako jako osobnostní rys je HSP přirozeně neutrální. Má svý výhody, má svý nevýhody. Nevypadá to tak na první pohled, protože pro ty lidi jsou charakteristický hlavně extrémy. Jo, neexistuje žádná zlatá střední cesta, takže pokud jste HSP a někdo vám odmala tvrdí, musíte si najít nějakou zlatou střední cestu. Bez šance. Tak, tady jsem měl první video. Zkusíme to. Jestli se nám povede přehrát video. Já to budu muset. Ajajaj. Automaticky schovávat hlavní panel. No tak dobře. Tak, jenom zkoukneme, jak to... Taková ta typická ukázka, jak to bylo na začátku. Oh my, stop please everyone. Excuse me, sir. I mean, no offense, but your rhythm is just a teeny tiny bit off. Now, follow me, please. A one, a two, a one, two, three. Hello! Oh my, I'm so sorry. I didn't mean to frighten your birds. I'm just here to check up on the music, and it's sounding beautiful. I'm Twilight Sparkle. What's your name? I'm Fluttershy. I'm sorry, what was that? My name is Fluttershy. Didn't quite catch that. Well, it looks like your birds are back. So I guess everything's in order. Keep up the good work. Okay. Well, that was easy. A baby dragon! Oh, I've never seen a baby dragon before. He's so cute. Well, well, well. Oh my, he talks. I didn't know dragons could talk. That's just so incredibly wonderful. I just don't even know what to say. Well, in that case, we better be going. Oh, wait, wait. What's his name? I'm Spike. Hi, Spike. I'm Fluttershy. Wow, a talking dragon. And what do dragons talk about? Well, what do you want to know? Absolutely everything. Tak, takhle si většina lidí představuje, jak vypadá HSP. A nejenom tak. A si musím trošku zvyknout, jak to tady funguje. Tak. Ale ne, od začátku nepojedem. Tady odsud. Tome, co je tady za novou, co je tady za verzi? Poslední verze LibreOffice. Neříkal jsi OpenOffice? Není. Praktická ukázka. Výborně, děkuji za radu, Shift F5. Tak. Super. Jak se to diagnostikuje? Jak problém základní? Jak změříte intenzitu věmů nebo množství informací, které něčí smysly vnímají? No, dost těžko. Takže buď to se na to používá statistický model, to znamená, sledujete projevy v dlouhém horizontu
a z toho prostě usoudíte, jestli ano, nebo jestli spíš ano, nebo jestli spíš ne. A potom se na to ještě používá snímkování funkční magnetické rezonance, to je ten obrázek tady ze spoda. Jinak základní test má 27 otázek, tady na té adrese, klidně někomu poskytnu, když si zadáte HSP test, tak vám vypadne většinou tohle. Samozřejmě existuje celá škála citlivosti, to znamená, neexistuje jako od téhle chvíle jste HSP a od téhle, v tuhle chvíli ještě ne. Jo, takže. Tak. Jak to poznat takovým tím lidským způsobem? Není to úplně jednoduchý, protože podle toho, jak ty lidi znají sami sebe a jak s tím povahovým rysem umí zacházet, tak se neskutečně liší. Jsou v tom opravdu propastní rozdíly. Proč? Zkuste si to zatím rozmyslet, dostaneme se k tomu. Z pohledu okolí dost často přehání ve svých reakcích, mají velký cit pro detaily, takže se dost často věnují jakýkoliv kreativní činnosti, to znamená umění všeho druhu. Jo, je to způsob, jak jim si vybít ty emoce a jak je dát nějakým způsobem najevo. Většinou vyčnívají z davu, provází je různý extrémy, používají pestrou škálu výrazových prostředků, takže jako gestikulace a jako... Jo? Takže jako dost často jako hrajou a ve chvíli, kdy jsou to lidi, kteří nejsou moc zvyklí komunikovat s ostatníma, vy je oslovíte, tak jako by najednou jako otočili o 180 stupňů a div před váma netancujou. Tak, že jeden HSP pozná jiného HSP poměrně snadno, to samozřejmě souvisí s takovým tím jako... schovávám se a mám detektor, takže jako detektor na schovat se funguje. A dá se to, samozřejmě nedá se většinou posoudit na, nebo není vhodný soudit při prvním setkání, byť je to samozřejmě možný. A taky samozřejmě neznamená, že HSP spolu budou vzájemně vycházet. To zase závisí na spoustě faktorů a obecně se nedá říct vůbec jako o tom nic, jestli ano nebo ne. Někteří a poměrně často, aspoň ze začátku, se vyhýbají sociální interakci, protože to pro ně představuje příliš intenzivní zážitek. Prostě pokud ty lidi nejsou zvyklí interagovat s ostatníma, tak se stávají introvertama z toho důvodu, že je to na ně prostě moc. To je jeden ze zásadních rozdílů oproti autismu. Ano? Myslím, že ne. Že když se nebudeš stýkat s lidma, nemusí znamenat, že jsi introvert. To ano, to je pravda. Prostě nenacvičíš si tu sociální interakci. Sociální interakce je dovednost jako každá jiná. Dá se naučit. Většina lidí se ji naučí, ano? Jestli jenom můžu odpovědět, nemyslím si, že tady to s tím může stát, protože pokud máš někoho, kdo opravdu nemá styk s společností třeba 10 let, tak není zvyklý, nedokáže mluvit, ale když je třeba vnitřně extrovert, tak dostane se do té společnosti, chvilku bude trvat, než se na to zvykne a pak najednou zjistí, že extrovert bum a je. Ale introvert vnitřně pojede pořád stejně, jako kdyby se vlastně nic nezměnilo. Takže jakoby, tím, že se izoluješ od společnosti, se introvertem stát podle mě asi nemůžeš. Neviděl bych to reálně. Když ty jsi izolovaný od začátku, třeba když jsi prostě upnutý jenom na rodiče, ani do jiné nejistí, tak... Tak. Jo. Mm-hmm. Tak. Přesně tak. Můžeme to rozebrat později, tohle je poměrně zajímavý téma. Co se týče těch extrémních reakcí, tak jako taková taky hezká ukázka. Co se stane, když jako, viděli jste předtím, jak Fluttershy reaguje, když ji někdo osloví. A když se dostane do druhého extrému, tak většinou nereaguje průměrně, ale zase v nějaký extremále. Takže jako, co se stane, když ji něco naštve? Tenhle příklad určitě taky budete znát. Do prkvančic. Dá se to přenést někam vedle, kde to je, tak ano. Tuhle scénu taky znáte. Fluttershy,
Fluttershy, where are you going? You seem to have everything under control. Fluttershy, we need you! You have to power up! I'm sorry. It's just that nothing is making me mad. Oh, goodness! Are you okay? Are you kidding me? I mean, I know you're evil and everything, but you'd hurt a teensy little harmless firefly? Really? When you're just a great big meanie! There! I said it! What makes you think you're so special? Like the rules of common courtesy don't apply to you? Why don't you pick a simple in your own size? Takže i takhle to můžete vypadat, když naštvete někoho, kdo je HSP. Tak. Tak, to je taky pravda. I know you are evil and everything. To everything je důležitý. Tak. Tak. Ano. Tak. Další způsob, jak poznat HSP, jsou reakce okolí. Ty lidi jsou všechno možný, jenom ne průměrný. Jo? Citlivka, stydlivka, snílek, detailista, podivín, magor. Všechny tyhle ty věci se běžně, všechny tyhle termíny se poměrně běžně používají. A často ty lidi čelí šikaně, protože jsou odlišní. Jako snaží se zapadnout dlouhodobě do běžné společnosti, ale dost často se jim to nedaří z nějakého důvodu. A byť na krátký čas to může fungovat, ale většinou se potom prostě dostanou do situace, kdy zareagují jinak a ta společnost prostě na ně zase začne nahlížet jako na odlišní a celý cyklus se opakuje. No, takže pokud jako slýcháte o někom takový ty typický hlášky, jako to si nesmíš tak brát, prostě to neřeš. Ne, neřeš neexistuje, prostě se to řeší samo a musíte se s tím vypořádat. Jo, nebo jestli tak málo stačí k někomu k lidský spokojenosti, nějaká maličkost, jasně. Malej věm, když je hezký, jsou na to příznivý podmínky, může se to stát něčím extrémně velkým. Vždycky byl tichý, nenápadný a teďka tohle. To jsou takový ty jako překmity, který jsme teďka viděli. Prostě ustrašený v rohu, uteču, když se něco stane a pak prostě najednou se stane to, že ten člověk zareaguje úplně opačně. A nikdo by to do něj neřekl. Samozřejmě můžete si domyslet všechny důsledky, které to může mít a že, jakých jako všech extrémů jsou lidi schopní. A k tomuhle se ještě hodí říct, že a když se podíváte na lidi, kteří zvládli jako ovládat tyhle ty své emoce a všechny ty své projevy, tak jsou hodnoceni jako efektivní, cílevědomí, zvládající spoustu životních situací. Je to prostě jenom o tom se to naučit. Není to jednoduchý, trvá to dlouho, ale dá se to. Tak, jak to poznat sám na sobě? Tak, takový to, jak to, že to někdo nevidí, je to úplně jasný. No, není. Když vám smysly dávají spoustu detailů, spoustu informací, vymýšlíte z nich spoustu asociací, vymýšlíte spoustu důsledků, ne vždycky se to úplně povede. A máte schopnost smyslový empatie, to znamená, že z toho všeho, co na ostatních lidech jste schopni vypozorovat, jste poměrně přesně schopni odhadnout, na co ten člověk myslí, co chce, jaký je, co od něj můžete čekat. Prostě si ho přečtete. A to se dá během pár vteřin. Já nevím, 80-90%. Tohle to poznáte během chvíle. Pokud samozřejmě dotyčnej neví, že ho takhle jako sledujete. Takovýhle to sledování se samozřejmě nedá vypnout. To prostě odmala automaticky a jedem. Já jsem si vždycky myslel, že to tak dělá každý. A pak jsem byl velice překvapený, když ne. No.
Totéž se týká reflexů, prostě dostanete zase spoustu informací, vyhodnoceno, reakce, hned. Živá představivost, bohatý vnitřní život a často, když se snažíte přizpůsobit okolí, tak máte pocit, že jste normální, zapadli jste do společnosti, společnost vás bere a pak se prostě stane zase nějaká věc, kdy jako zapomenete přemýšlet nad tím, jak vlastně ostatní reagují a reagovat stejně. Prostě zareagujete přirozeně a najednou společnost jenom zírá, co se děje. Obtěžují vás jistý druhy chování jiných lidí, například když se snaží někdo přetvařovat nebo vám prostě lže a neumí to. Jo, prostě nic to nikdo nepozná, já si s tebe budu dělat srandu a budu dělat jako, že se nic neděje. Prostě ho prokouknete. A není to moc příjemný, když to jako zažíváte poměrně často. A spousta lidí vás nemusí chápat, u přátel, u rodiny je to asi nejhorší, že občas je těžký vydržet sám ze sebou, protože ten smyslovej vjem a veškerý ten hluk a všechno, co se na to nabaluje, když se toho pravidelně nezbavujete, tak vás to prostě bude ubíjet a ubíjet a ubíjet. O umění už jsem mluvil, je to poměrně bezpečný způsob, jak všechny ty emoce, které v sobě máte, dostat ven. Když nemůžete vyjádřit před lidma, vyjádříte je nějakým nepřímým způsobem, jakýmkoliv typem umění, ať je to herectví, kresby, cokoliv. A řeč zvířat, to vychází opět z toho předpokladu, že prostě si všímáte, jak ty zvířata reagují a oni nemají zase tak složitý vzory chování na to, abyste nedokázali zareagovat přesně tak, jak je potřeba. Jo, i z toho důvodu prostě Fluttershy má kolem sebe 50-60 zvířat a se všima dovede komunikovat. Ne, že by s nima mluvila, což samozřejmě v seriálu mluví, ale když je to v realitě, tak prostě velice rychle odkoukáte, jak kdo reaguje. Jo, tohle zvíře má takovou osobnost, tohle takovou, k tomu si můžu dovolit tohle, k tomu tohle to nemůžu, tenhle se bojí a tak dále. A ještě se zastavím u těch přátel a u té rodiny. Je tam jedna taková poměrně důležitá věc, nevím, jestli ji tam mám někde později. Asi ne. Kdyby jo, tak to rozhodně nevadí nikdy zmínit dvakrát. Když důvěřujete lidem a jste k ním upřímný a všechno, tak se proti ním nějakým způsobem nebráníte. Nečekáte žádnou negativní reakci, která by vás nepřekvapila. A před cizíma lidma samozřejmě dáváte si pozor, nepouštíte si ty informace tolik k tělu. U přátel, u kamarádů a u rodiny to většinou neděláte a stává se hodně často, že někdo nevědomky, ať už vědomky nebo nevědomky, drtivý většině případů se jedná o nedorozumění, tak vám jedním slovem, jednou větou nějakým způsobem strašně ublíží. A potkal jsem za svůj život spoustu lidí, kteří tvrdili, že přátelství ani rodinný vztahy nemají smysl, protože vás každý dřív nebo později nějakým způsobem zradí. A tou zradou je míněno to, že prostě se řekne něco ve vtipu, nebo prostě v nějaký nadsázce, anebo i prostě upřímně, ale v tu chvíli si dotyčnej, který to říká, vůbec neuvědomí, jakou reakci to ve vás vyvolá. Ano? Co tam je napsáno? Ono to není moc k přečtení, že jo? Tak, a všechny, který vidíte tančit, jsou považováni za blázny těmi, kteří neslyší hudbu. Nietzsche. Tak, pár neúplně zřejmých věcí. Vnímání se nedá jednoduše vypnout. Pokud si nevezmete drogy nebo si nenecháte udělat lobotomii, tak prostě máte smůlu. HSP vnímá jinak než většina ostatních lidí, jinak je míněno, prostě je toho víc a občas je toho opravdu moc. A ty lidi mají často extrémní pozitivní i negativní prožitky a zase zakládá se to jenom na těch jednoduchých příčinách. Prostě vnímají silně, vnímají hodně a hodně nad tím uvažují, hodně ty informace nějakým způsobem procesí. A není úplně nezvyklý, že prostě z negativního do pozitivního během 5 minut. A samozřejmě ta chemie v tom mozku funguje furt stejně, takže to bývá poměrně jako dost rána kladivem do hlavy. A HSP by si měli především dávat pozor na chybnou interpretaci a extrapolaci.
pokud se zajímáte o měřící techniku nebo prostě, já nevím, třeba rozpoznávání obrazu nebo zvuku, říká se tomu přetrénování. Máte prostě spoustu vzorků a uděláte si z toho špatný obrázek o tom, jak to bude pokračovat. Jo, protože ty lidi jsou naučení, že snadno každýho prokouknou, snadno odhadnou lidi a tohlensto a támhlensto a pak se prostě dopustí jedný, dvou, tří malej chyb v řadě a protože se to děje pořád a ve velkým, tak se to prostě ze statistického hlediska dřív či později stane, že se nějaký chyby dopustíte a na tom se zase staví teorie, extrapolace a tak dále, co všechno se stalo. Jo, obvykle to začíná ve chvíli, kdy začnete být na někoho naštvaný. Takže prostě ten člověk prostě řekl nějakou pitomost, tak já na něj vytáhnu všechno, co špatný, co jsme kdy spolu jako zažili, co všechno mi kdy udělal a teď na tom postavím konstrukci, že je to strašný hajzl a teď ho nemám rád. A ten člověk vůbec neví, že se něco takového stalo. Jo, a je velice těžký tomu čelit, zatím jediná metoda, na kterou jsem přišel, je za tím člověkem jít a prostě promluvit si s ním přes ten obrovský odpor, který k němu v tu chvíli mám. A on zase jednou, dvěma větama totálně celou tu konstrukci zbourá. Řeknu, OK, tak to bylo všechno blbě a pak musím týden odpočívat, abych se z toho zpamatoval. Tak jo, ten týden je běžná doba. Že všeho, víc všeho stojí mnohem víc energie a to i podvědomě. Prostě ty lidi vnímají hodně, vnímají ve velkým, vnímají pořád, pořád to analyzují, stojí to spoustu energie a snadno se vyčerpají. Není to jenom tím, že prostě s někým interagujete, s někým mluvíte, ale třeba čtete zprávy. Rolujete zdí na Facebooku nebo na Twitteru. Jo, prostě přečtete nadpis, uděláte si z toho nějaký dojem, jo, to je tedle, napsal tohle, analýza zatříděno, další. A tohle to se prostě děje, já nevím, třikrát, čtyřikrát za minutu a když to budete dělat jako celý den, tak vás to vyšťaví. A na konci dne si říkáte, jsem vlastně vůbec nic nedělal, jak to je možný, že jsem unavený. No, zpracování informací stojí spoustu energie. Tak, první kolo dotazů. Sice už se blížíme, už jsme za půlkou, ale nějaký dotazy, připomínky, komentáře zatím k téhle teorii. Ano, Craig Houre? Jak je to v davu? Co myslíš konkrétně? Všechny ne, ale tak 20 naráz zvládnu, ano. Výrazy tváře, kdo jak kam kouká, víš co, tady ten spí, tady ten poslouchá, tady ten chápe, tady ten nechápe, tenhle se kouká jinam, tenhle čučí do telefonu, tamhle ten se hlásí, ano, Starfooty. To je sice pravda, ale lidi se mění. Ano? Ano, i to ne? Ano. Ano. Takhle, já na to odpovím takovou zajímavou věcí, trošku se vyhnu odpovědi. LibreOffice mi tady nezobrazuje poznámky. A já jsem asi u třetího slajdu měl poznámku, na kterou jsem na začátku zapomněl. A sice zkusím to popsat bez toho, aniž bych ukazoval na konkrétní lidi. Můžu to říct o sobě, že jsem HSP, protože mi to kdysi bylo diagnostikováno. Můžu říct ještě o dvou lidech něco podobného, ne, že jsou HSP, ale že jsou něco jiného. K tomu se dostanu, protože taky řekli, že jsou. Ale jako samozřejmě, můžu tady ukázat, a teďka budete koukat, na koho koukám, že jo? Já myslím, že většině lidí, o kterých si myslím, že jsou HSP a neví to, tak už jsem jim to řekl. Ne všem, ale některým jo. A těm, kterým jsem to neřekl, protože si nejsem jistý. Jsem velice opatrný na hodnocení, protože už jsem se několikrát spálil a neberu hodnocení lidí na lehkou váhu. Mám na někoho ukázat?
On se někdo ozve, že jo? A teď to vidíte, jo? Rozhlédněte se okolo sebe, paranoia narůstá. Ne, tak to zase jako ne. Tak to poznávání se určitě liší tím, že introverti a extroverti jako přistupují k poznání trošku jiným způsobem. Jo, ale jak říkám, ještě se k tomu dostanu, nebo už jsem to tady taky vlastně zmínil, že ty projevy jsou hrozně rozmanitý. Jo, za chviličku tam ukážu, co tím myslím. Tak, teď si nepamatuju. Jednu věc, kde jsem měl ukázku, jo, ty budou až za chviličku. Tak jo, tak pojedeme dál. Jo. Ano, už jsem to odklep. All work and no play makes Twilight a dull pony. Twilight není HSP, ale tohle je krásná ukázka, jak se zachová, když prostě jí to vyšťaví. A tohle to jsou stavy, kterým HSP čelí poměrně často, a protože tomu čelí odmala, a takhle by se přirozeně chovali, tak by je ta společnost velice rychle odvrhla. No tak se tomu prostě přizpůsobí a hrajou někoho jiného, jakože normálního. Tak, pár pravidel pro ty lidi, jak přežít. Jak říkám, nebudu na nikoho ukazovat, zkuste si to schválně sami, jestli vám některý z těchto věcí pomůžou, mohli by. Dřevo uhlí versus uran a plutorium. Obvykle rozdíl mezi HSP a normální populací, která tenhle stenerys nemá, popisuju na tom, kolik energie to sobě má a jak ji lze získat. Jo, prostě mentální energie normálního člověka, si představte, spálíte dřevo, když je výkonnější, spálí uhlí. Je to vcelku bezpečný, dost se u toho ohřejete, funguje to, spousta lidí to používá. No a teď si představte, že vám dá do ruky někdo urán nebo plutonium obohacený a teď si řekne, získejte z toho energie. No tak, když to budete jen tak držet v ruce, tak vás to dřív či později zabije. Když to někomu dáte, tak ho to může zabít taky. Když kolem toho postavíte elektrárnu, tak z toho máte ohromný zdroj energie, ale musíte se o něj pečlivě starat. Když z toho postavíte bombu, zabijete 10 000 lidí na jednu. Což jako už není něco, co by se dalo brát tak jako na lehkou váhu. Ten život je složitější. Je prostě. Smiřte se s tím. Bude to těžký, ale zase můžete dosáhnout daleko víc. A neznamená to ani výmluvu, ani rezignaci. To, že to třeba v tuhle chvíli nezvládáte nebo nezvládáte tak, jak chcete, to je samozřejmě věc, která se dá změnit. Bu, bu, bu. Má jich víc pod tím, že jo? Jo! Dokonale. Ano, tohle by byla pro HSP asi jedna z nejhorších smrtí. Tak. Důležitá věc, když nebudete ovládat své emoce a schopnosti, oni prostě dřív či později ovládnou vás a budou s váma cloumat. Stejně jako když se vám ten jaderný reaktor vymkne kontrole, tak prostě máte velice vážný problém. A co je na tom nejhorší, dost často si nevšimnete, že se prostě něco změnilo. Jo, prostě přizpůsobíte se novýmu stavu, kdy prostě nemám rád tohle, támhleto. Proto je velice důležitá role morálních zásad a životních pravidel. Jaký si vyberete, je na vás. Jakopůd za ty hodný, doporučuji to taky. Kdo viděl Star Trek Voyager, se zeptám. Pamatujete si Lona Sudra? To byl ten napůl betazoid, co přišel od Makistu na Voyager a potom tam začal zabíjet lidi s odůvodněním, že se jim nelíbily jejich pohledy. A měli tam s Tuvokem takovou krásnou rozpravu, kdy on mu říká, že jako pokud se jednou rozhodnete tohle udělat, tak tomu obětujete své místo v civilizované společnosti, podřídíte tomu celý svůj život a z této cesty už není návratu. Jako z té temné strany síly ve Star Wars, prostě tomu jednou propadnete a už to jede. A citlivost se dá využít ve všech oborech, když víte, jak na to. Jo, dá se přizpůsobit tak, abyste byli výkonní v jakýkoliv oblasti, kterou vykonáváte.
A dejte si pozor na to, abyste to někdy nezneužili, protože nejste totiž ani zdaleka jediní HSP okolo a když někomu ublížíte, tak ty lidi si to budou pamatovat hodně dlouho. Vlastní zkušenost, některé věci si pamatuju 30 let. Kdybych ty lidi dneska potkal a dali mi příčinu, tak si to s nima vyřídím. Znám horší případy. Tak. Pár pravidla pro přežití číslo 2. Je dobrý se nějakým způsobem obrnit proti nepříznivým vlivům, situacím, lidem, který s váma jako dovedou v celku dost zamávat. A když jste unavený, je to těžší, samozřejmě. A dost často se můžete dostat do situací, kdy jako reakce je za hranicí toho, co očekáváte. A může to vyeskalovat velice rychle. Z obou stran, jak z jedné, tak z druhé. S určitýma typama lidí je to horší, k tomu se taky dostaneme. Je potřeba pravidelně odpočívat, potřebujete nějaký bezpečný přístav, kam se vrátíte a kde můžete povolit to napětí a to všechno, co máte v té hlavě, aby to konečně mohlo odpočívat. K tomu se dá použít cokoliv. Hudba, příroda, sport nebo lidi, kterým můžete důvěřovat. A uvědomění je první krok k tomu se poznat. A ty pravidla, které tady říkám, jak už jsem zmínil na začátku, jsou fajn, jsou obecný, ale každý má jiné zkušenosti, každý má jiný životní příběh, každý na jiné situace reaguje jinak. Co říkám, učte se z vlastních reakcí. Jo, prostě vím, že mě čeká něco stresového, tak už se můžu připravit na to, že prostě se mi budou klepat kolena, nebo prostě budu se zakoktávat a tak dále. Jo, je potřeba individuálně interpretovat ty výsledky měření. Ostatní vám s tím můžou pomoct, ale nemůžou nahradit to, že to budete dělat sami a nejspíš celý život. A vyplývá z toho spousta jako, takových jako jednoduchých věcí, že HSP má třeba problém učit se metodou pokus-omyl. Protože jak máte ty vysoké reakce na všechno, tak prostě bojím se udělat chybu. Prostě. Já to neudělám, protože by se mohlo stát tohle a 50 katastrofických scénářů. Úplně v pohodě. Jo, to, že se ani jeden z nich nesplní, to už je jako věc jiná. Vymyslíte si jich dalších 50. Takže rada v tomhle tom, prostě se nebojte riskovat. I to se dá naučit. A krize a jejich následky, to je taky jako zajímavý téma, to se můžeme pobavit spíš někdy jindy, protože to je nadlouho. Teď jenom ve zkratce, když přestojíte nějakou krizi, tak ta chemie v tom mozku vám pomůže překonat tu krizovou situaci, pak následuje období klidu a pak vám třeba bude měsíc strašně zle, budete mít úplně náladu pod psa, nebudete chtít nic dělat a nebudete vědět proč. Protože už si to nebudete spojovat s tou situací, která už vlastně jakože odezněla. Ale ta chemie prostě funguje. Složitý rozhodování, zase máte spoustu informací, dovedete si z toho sestavit strašný kvanta scénářů a teďka pro který se rozhodnout. Pomůžu mu, nepomůžu mu a tak dále. A je nutný vždycky hledat příčinu. Jo, protože ve chvíli, kdy s váma začnou sloumat emoce nebo se prostě začne dít nějaká extrémní věc, tak obvykle už sledujete jenom následky, ne příčiny. Jako když mě něco štve nebo mě něco zranilo, tak prostě člověk je naštvaný a už zažívá ten vztek a už zatím nevidí, že třeba je naštvaný sám na sebe, že někomu důvěřoval. Jo, ale prostě dalo se to udělat jinak? No asi ne. Jo, a když si tímhle neprojdete, tak ten vztek může mít negativní následky a může trvat mnohem díl. Tak já se podívám, jestli tady mám nějaký ukázky. Jak to vypadá? Tohle to můžeme přeskočit, to nemá příliš význam. Jo, tohle je pěkný. Jak to vypadá, když se HSP rozhodne, že se bude chovat podle rad, nebuďte sráb, tak se tomu jak postavte, buď trošku víc asertivní. Tak. A, safriš. Samozřejmě problém s tím, že odhadnout míru bývá složité. What do you think you're doing? Didn't you see me? I guess maybe. Maybe? Maybes are for babies. Now go to the back of the line where you belong! Hmm.
feisty. It's fabulous. Looks like that monster's workshop really paid off. Iron Will's not a monster. He's a minotaur and a true inspiration. His techniques really work. Well, they've certainly made a difference in the way you carry yourself. You truly are a whole new Fluttershy. Yes, I am. And new Fluttershy feels pretty stoked about new Fluttershy. Well, old Pinkie Pie feels really proud of new Fluttershy. Proud as pink punch. Všichni jsme normální. Ne, vždycky to funguje. Me, I wrath at you. Bye, girls. A nic se nestalo. Normálka. Taxi! Oh, no, you don't. Cut in line, I'll take what's mine. No pony pushes new Fluttershy around. No pony! Old Pinkie Pie's not so sure new Fluttershy is such a good idea after all. Old Rarity agrees. Tak, asi takhle. Když se nezná míra, tak je to těžký odhadnout. Tak, kde pak jsme to skončili, dochází nám čas, tak zkusím trošku přidat. A jo, ano. HSP a běžná populace. Když někdo hraje normálně, ještě neznamená, že je normální. Tady jste viděli, jak to funguje. Emulace normality není dokonalá a stojí cenou energii. Prostě, když budu hrát někoho jiného, musím uvažovat nad tím, jak někdo jiný uvažuje. Že zřejmost je velmi relativní, především co se týče detailů a důsledků. To je odpověď na Craighourovu otázku, já jsem nevěděl, že to je Fluttershy. Jo, mě by třeba vůbec nenapadlo, že to někdo netuší, že to někoho nenapadne. Ano? Je, no. To je jedna z věcí. No a jak už jsem zmiňoval, dost často se ve vztahu HSP a normální populace řeší příčiny a neřeší se následky. Jo, prostě neměl by ses takhle chovat. Fajn, ale proč se takhle chováš, už se jen tak nikdo nezeptá. A když prostě se někdo náhodou zeptá, no ono mě to naštvalo. No to tě nesmí naštvat tolik. A už jsme u toho. Tak, HSP a HSP. Tam strašně moc záleží na tom, jakou má ten člověk osobnost, jaký má zkušenosti, jak se sebe ovládá, v jaký je situaci. Obecně se HSP chová dost korektním způsobem, protože samozřejmě ten cyklus těch informací a ta vzájemná analýza jede ve velkým a pořád. Jo? Ty lidi se většinou navzájem pochopí a když se dostanou do konfliktu, tak se tam vytahuje těžký kalibr a to jako padají baráky, padají hlavy, padá všechno. A většinou ty lidi buď to spolupracují, nebo jsou ve stavu, který nazývám MAD. Pokud znáte historii studené války, tak to je princip jaderného odstrašování, takzvaná vzájemně zaručená zkáza. Prostě ve chvíli, kdy někdo něco vytáhne, tak to udělá s vědomím, že na konci třeba bude jenom jeden naživu. A v tu chvíli už je jedno, který. Jo, prostě všichni umřou a všichni prohrajou, tak to prostě nikdo nedělá. Tak, krásný dva citáty, přeskočím je. Znáte asi. Tak, poslední má oblíbená. HSP versus lidi, kteří mají poruchu autistického spektra. Na té škále jsou lidi s Aspergerem asi nejvíc, což je vysoce funkční autismus, co si vzpomínám. Pokud někdo má přesnější definici, tak mě opravte. A ty lidi se obvykle ve společnosti vzájemně přibližují té normalitě, ale každý z jiného směru. Jo? A tady víc než kde jinde platí, že když dva dělají totéž, tak to rozhodně není totéž. Ty lidi si mají o čem povídat, dost často jsou, řekněme, dost vzdělaný, jsou inteligentní, takže o technických věcech jako super, ale ve chvíli, kdy dojde na mezilidský vztahy, tak to bývá občas problém. Asi největší
trouble, který jako tyhle dvě skupiny mezi sebou mají, je, že HSP hodně spoléhá na takovou tu mimoslovní komunikaci a na to, co prostě z toho druhého vyjde. A lidi, kteří mají Aspergerův syndrom, tak tohle nezvládají. Oni prostě nedokážou odhadnout, co jejich akce v druhém způsobí a třeba jak na ostatních působí. Jo. Typicky, kdo jste se na srazu potkal s Hellwalkerem? Jo? Skoro všichni, že jo? Takže víte, jak to je. Působí jako masový vrah, který vás chce zabít, ale on o tom prostě neví. Jo? Potom, jako zní to hrozně vtipně, ale prostě to tak jako funguje, že jo? Jo, prostě přijde, praští vás do břicha a řekne, takhle se mlátíme na tréninku. Neví, co vám způsobí. Oni to neví ani u normálních lidí, ale soužití s HSP je problematický, pokud se obě dvě strany nesnaží. Tady můžu uvést pár konkrétních příkladů. Moje bývalá přítelkyně, se kterou jsem byl skoro 10 let, byla typickou ukázkou Asperger. Chovala se skoro jako chlap. Ona byla větší chlap než já. Jo, a to je takový ty vtipný situace, kdy jako necháte na stole kytku, když máte výročí a ona je schopná vám říct, že jste tady zapomněli kytku pro někoho jiného. To je pro tebe. A proč? Máme výročí. Aha. A to má jako znamenat, říkám. To je jako pro radost. Aha, tak děkuju. A odejde. Jo, prostě. Miláčku, to máme dneska ale krásný večer. No, máme. A co? Kdybychom si ho mohli třeba užít? No, a jako jak? Jako myslíš třeba tak? Já myslím, jako tamhle v ložnici. A co tam budem dělat? Jo, jako, je to strašná sranda, ale prostě potom jako, je to takový, jako podám si na to kolkovanou žádost a fakt to dostanu, ty lidi tak fungují. Jo. Jo, občas to dohánělo k šílenství, ale zase byla to třeba jako dobrá kompenzace toho, těch emocí, které ze mě sršily a tehdy jsem ještě nemohl moc ovládat. Jo, druhý příklad ve fandomu, který zmíním konkrétně, je Darm. Dlouholetý kamarád a všechno, ale prostě občas pronese nějakou větu, za kterou by ho zabil. Jo, Darm je ukázka toho, že emulovat normální chování se dá skvěle a že je to daleko větší průšvih než třeba Hellwalker, o kterém víte, že si na něj máte dávat pozor. A když potom prostě z lidí, kteří dělají normální, tak z nich vypadá něco takového, tak to prostě je věc, která jako pronikne úplně vším, co máte vedle sebe a dá vám to prostě nožem zezadu do ledvin. A ty lidi vůbec neví, co se stalo. Prostě, a co to ti jako vadí? Vadí, zabili bych tě za to. To je malicharný nedorozumění. Takže náročný soužití funguje, pokud je vůle z obou stran. No, to mě sice zabíjí, ale tuhle ukázku si neodpustím. Jak vypadá Asperger a HSP dohromady? Schválně, která postava v MLP myslíte, že představuje osobnost, která tíhne z největší pravděpodobností k Aspergerovu syndromu? Pinky. Přesně tak. Tady si názorně ukážeme, jak to funguje. Ta ukázka je kratší. Samozřejmě hodilo by se tam dát i ten začátek, ale myslím, že ho všichni znáte. Když nevíte, že na vás kouká, jo? Big Mac, you got some splaining to do. Turkey Co? Yep. Treasure Voice? Yep. Zecor Remedy? Yep. No Quick Enough? Nope. Needed a deep voice? Yep. Poison Joke? Yep. Flutter Guy? Yep. Better Name? Yep. And that shy filly was living her dream in the shadows because she couldn't bring herself to come into the spotlight? Yep. Well, for Corn's sake, let's go! Fluttershy,
You in here? Yes, I'm here. That was totally unbelievable! I mean, the curtain came up, and there you were, singing in front of every pony! And you know, I don't think any pony was jealous, because there certainly wasn't an angry mob, but it must have been horrible standing there on stage, all eyes glued directly on you. It's like you were living your own personal worst nightmare! Vypěte si toho výrazu. Pinky, vůbec není, co se stalo. Já to utnu, protože máme málo času. Jak to pokračuje, víte, klidně na to můžete kouknout doma. Tak. A teď jsem se zase ztratil. No, ono už tam toho moc není. Jenom velice rychle. Literatura, odkazy. V češtině toho bohužel moc není. Doporučuji tuhle knížku. Stojí na, myslím, že na Book Depository stojí asi 320 korun, je teda v angličtině. Je to poměrně výživný čtení, jak pro ty, pro HSP, tak lidi, kteří se jim snaží porozumět. Myslím, že jsem nikdy nezvládl přečíst víc než jednu kapitolu naraz a i tak to byla dobrá darda, protože v podstatě čtete vlastní životopis, který napsal někdo jiný. Jo, to, je to docela jako zajímavý. Nakonec to tež, co na začátek, to znamená, potřebujete si najít vlastní cestu, a ne wisest men follow their own direction. Tak. Tohle si asi necháme na bar nebo někam. Komentáře, kdykoliv, pokud budete mít nějaký dotaz, kdykoliv se zeptejte. A doufám, že jste si z té přednášky něco odnesli. A že jako nad tím budete minimálně uvažovat. A čím bych se chtěl rozloučit? Jednou myšlenkou na úplný závěr. Já jsem si dlouho říkal, co tam napíšu a čím se jako rozloučit. A pak jsem zjistil, že už vlastně v MLP existuje taková jedna hezká věc, kterou se to dá říct poměrně přesně. Tak. Tak. Ale no tak. Přece. I'm here to show you who I am. Throw off the veil, it's finally time. There's more to me than glitz and glam. Stars align, for I had believed what I was sold. I did all the things that I was told, but all that has changed and now I'm bold, 'cause I know that I am just a pony. I make mistakes from time to time, but now I know the real me, and for
můžete to brát i jako preview k tomu, co tady teďka bude následovat. Už jsem přetáhl 10 minut, bude hudební workshop. Takže pro všechny, kteří chtějí svoje, všechno to, co máte vevnitř, vyjádřit pomocí hudby, teď bude možnost. Ano, Krozí? Třetí postava, ano. Objevila se v těch ukázkách taky. Jednu ukázku jsem přeskočil, tam to bylo. Třetí postava je Rarity. Můžete se zkusit domyslet, proč. Je to jedna z postav, která v podstatě svůj tvůrčí potenciál dokázala zvládnout. Nicméně má svoje typické projevy, které jsou dost často připisované typickým ženám. A když se podíváte, jak to s ním občas sloume, tak to taky občas nezvládne. A ty znaky jsou přesně to, co vydáte u HSP i v realitě. Když takhle, ta třetí ukázka byla ohledně vnímání detailů, když si pustíte Suited for Success, kde si Fluttershy zkouší šaty, tak to uvidíte, jak to funguje. Jinak, jak říkám, když budete chtít něco, tak přijďte, zeptejte se. Můžeme to probrat. Díky.